Dnešné videjko a dneska dnešné videjko z Farmcraftu, z Minecraftu. Dneska tady máme zase další díl z Farming Simulatoru, pravýho z Farming Simulatoru. A dneska budeme teda muset všechno tady sebrat za mnou. Všechno, co tady je vyrostlý, tak to všechno můžeme sklidit a dát tamhle do toho shopu. Prodáme to všechno a doufám, že vyděláme totální balík. Zároveň za chviličku, za minutu, mi tady přijede i ten merchant. Takže rovnou bychom si mohli i něco koupit. Koupil bych teda asi další teda Golden Apple. Takže bychom ho rovnou mohli teda znova zasadit a bylo by to podle mě fajn. Protože už z toho Golden Apple minule jsme teda nabrali strašných peněz. To bylo úplně šílený, kolik peněz jsme z toho dostali a já si myslím, že za chviličku na 100% dostaneme další peníze z toho stromu, protože za chviličku podle mě bude vyrostlej a já ho budu moci zase sebrat. A jenom nesmíme prostě použít samozřejmě tu sekerku, protože sekerka, když jo, ten strom pokácíme, jo, se sekerkou, takže to fakt jako nikdo nechce, sakra, jako kácet tyhle ty moje stromečky, to fakt jako ne. To by bylo hodně špatný a koukám, že už nám to krásně vyrostlo, takže ještě ne. Jo, vyrostly, paráda. Jablíčka už nám vyrostly, takže super, máme další jabka, no já se do toho asi vrnu, já koupím rovnou další teda, ne, já můžu koupit jenom Golden Seed, jenom jeden, no tak to je pěkně na prd, teda bych se přiznal, ale můžeme si koupit traktor, takže si možná koupíme traktor za 200 pádio, ale na to si ještě počkáme, protože já tady chci spíš prodat nejdřív ty věci. Ten traveling merchant tady bude nějakou určitou dobu, takže to bude ještě v cajku. Prodáme ty věci a zjistíme, kolik teda jsme získali z toho teda finálně peněz, protože jestli to bude obří nějaká hromada. Na 100% si můžu spolehnout na to, že budeme mít 900, protože budeme mít 600 za toho, za jablíčka, ale máme tady 2 staky salátu a to nepočítám ani s těma jahodama, co máme tam vzadu, jo. To bude fakt makořinec. Potřebujeme 1000 by the way na další plot. Wow, yes. Oh, ne, počkej, kolik máme těch coinů? Ty kráso, 1349, wow. No tak to je makořinec, tohoto lidi, to je fakt makořinec. No, víte, jak to krásně začíná. Doufám, že se vám líbilo dnešní videjko, líbí, pokud ho dáte like. Pokud chcete další díl z Farmcraftu, tak již tady bude na 100%. A 1000 lajků jako minule, tak bude další díl. Takže OK, ještě sebereme samozřejmě ty jahůdky tady. Ať to tady teda už jako máme nějaký sebraný, ať to tady prostě tak jako na nás nečeká, že jo. Rovnou to tady vezmeme a rovnou potom půjdeme samozřejmě do dalšího toho, do další zóny, do další lokace, do takzvaného Stone Islandu. Na to jsem strašně zvědavý, 1500 už máme lidi. Já teďko nevím, jestli mám ještě počkat na ty jahody nebo ne, ale asi na ně kašlem. Jdem na to, jdeme na Stone Island, koupíme to ty kráso a uvidíme, co tam budeme mít za nějaký další plodiny. Kup to. Je to tam. OK, takže kolik tam za prvé máme místa? 2, 4, 6, jenom 6 políček? To je celkem jako takový, no, málo, já jsem čekal, že víc políček, ale tak nevadí. Tak co tady teda máme za sídy? Apple seed, OK, takže tady už můžeme mít ty stromy, o tom jsem mluvil předtím. Konečně můžeme mít stromy a máme tady teda seedy na jabka a seedy na hrušky, což je hodně dobrý. To musím říct, že je hodně dobrý, tady teda prodáváme samozřejmě věci, jasný. Hele, tak to uděláme jednoduše, 2, 4, 6, koupíme si 3 apple seedy, raz, 2, 3 a 3 hrušky. Pojď a... Pojď, paráda. Tak, zasadíme to tady? Raz, 2, 3, počkej, tady bude třetí, OK. A tady dáme teda ty hrušky. No a v podstatě kdykoliv sem přijdeme a bude to vyrostlý, tak můžeme to vždycky jenom sebrat. Což je prostě super, takže já teďko budu tady mít prostě jasný výdělek, nemusím do tohohle vůbec investovat. A je to vyřešený, což je super. No, OK, vezmeme si teda harvester. A ještě sebereme teda tady ty jahody. Jenom jedny teda koukám, protože ty druhý mi furt nevyrostly. Nevím, co jim to tak dlouho trvá. Nevím fakt na féra, co jim tak dlouho trvá, je to fakt divný. No a já si teda asi koupím teda ten traktor. Protože přece jenom říkali jsme, že bychom si ho teda rádi koupili. Mě z něj osobě celkem zajímá, jako co to teda, bo k čemu ten traktor jako bude. Podle mě to bude jenom protože
budeme jako rychlejší, nebo uvidíme, třeba ten traktor bude proto, že to bude něco jako harvester. Uvidíme, jako osobně to teda celkem jsem na to hodně zvědavý, protože nevím. Nevím, co si pod tím mám jako myslet, nebo co si o tom mám myslet, tak to chci říct spíš. No, takže tam zajdem, za 200 pádio, a no, ještě nějaký peníze mi zbydou, takže pak nakoupíme nějaký ty saláty a podobně. Takže traktor. OK. Kde mám traktor? Tady. OK. K čemu je hotovej? No, jo, jasně. Takže traktor je opravdu k tomu, aby jsme teda byli daleko rychlejší. To je na féra. Na féra. Jo. Jo. Najednou už lívuje, ty krásy, tak to jsme stihli jen tak koupit. Dobrý, tak ten traktor já si nechám asi tady, aby jsme se teda rychleji dostávali na ty islandy. To v něm budeme určitě na 100% jezdit jakoby dál. No a jdeme tady zase něco zasadit, protože to bychom jako měli ty krásy, měli bychom ty krásy. Vezmeme samý saláty. Saláty si myslím, že tady v tomto případě jsou asi ta nejlepší volba. A nebo tam samozřejmě potom ty jahody, že jo? Ale ty jahody budeme pěstovat jenom tam, v tom forestu, takže tady já opravdu nakoupím jenom ty saláty. Bohužel nebudeme moci koupit úplně totálně ultimátní množství těch salátů jako před tím, co jsme nakupovali, což jako mě nějak extra jako nevadí, ale... jako, asi tak, no. Nevím, co k tomu víc říct. OK, dáme to tady. A zase vyčkáme, než se nám to krásně tady teda vyroste. Yes, lidi, už mi konečně zase vyrostly jablíčka. Šestovek je doma. Ty kráso, tohoto je fakt parádní, ale jako... to byl nejlepší, to byla ta nejlepší možnost, co jsem mohl udělat na tom začátku, protože si koupím za 150 jablíčka. A budeme z toho prostě tak celou dobu neustále jenom těžit, to je to nejlepší, co jsem kdy mohl udělat. OK, no hele, já naberu teda všechny ten salát a myslím si, že by už teoreticky stromy ty vzadu mohly být už dávno vyrostlý, takže bychom to teoreticky mohli vyzkoušet. Hej, jo, on to ještě není vyrostlý. Aha, já myslím, že už jsou vyrostlý všechny saláty, jo, to není pravda. Nevadí. Ale mohli bychom se teda kouknout teda na dozadu, teda jestli už to teda je vyrostlý nebo ne, protože by to celkem zajímalo, jak budou vypadat hlavně ty stromy, protože přece jenom každý strom by tady měl vypadat úplně jinak, což je taky hustý. Takže uvidíme, ty krásy. Já budu podle mě tak stak a půl si myslím, že tady toho salátu, nebo no, a půl asi ne. Ale určitě dostatek toho budeme mít, no skoro půlka, takže asi tak. Dobrý, prodáme to rovnou, ať máme teda cash nějaký, rovnou můžeme potom nakoupit ty jahody zase, že jo? To bude super, týká se budu možná tisícovku. Ne, 800, skoro tisícovka, nevadí. Tak, ale nasedeme teda do našeho nového traktoru. Jedem, parádně, dobrý, rovnou bychom ho tady mohli vzít teda i ty jahody, co tady furt neustále nechtěli vyrůst, což bylo pěkně otravný. Jak jsem tady furt neustále čekal na ty podělané jahody. Ale co se rád dělat, že jo? No, ok, počkej, zajdeme teda sem, šup, vylez, prodej to a jdeme rovnou dál, šup, přes 900, 960 to je docela fajn, kolik máme teď momentálně, dobrý. Takže, Stone Island, dobrý den, máme tady nějaký stromečky vyrostlý, já se rovnou otočím, kdybych náhodou chtěl už jet dál. Wow, ok. No, tady tohle teda ještě vyrostlý není, ale myslím si, že každou chvilku to vyroste, protože tady tohleto, tyhle ty dva už jsou vyrostlý, tamhle ten třetí už je taky vyrostlej. No ale tenhle ten za chviličku podle mě taky vyroste, nebo ty hrušky celkově jakoby vyrostou za chviličku stát. Počkej, jej, nevyrostlo něco tady. Nemáme tady už jablíčka, nemáme jablíčka, myslím si, že spíš ten strom vzadu možná vyrostl až teprve teď. No co ta hruška? Hruška furt nechce vyrůst, což je celkem škoda. Možná hruška má nějaký, jak to říct, že hruška roste daleko déle, jo, je to možný, já vůbec jako třeba nevím. No ale, když už jsme teda tady, jak se rovnou koukneme, kolik teda stojí další ostrov. OK. 3000. Dobře, tak to je docela dost, ale je to teda poslední ostrov, na což já se teda docela těším. Protože tam už jsou teda ty ananasy, to vím na 100%, tam jsou ananasy a kokosy, pokud se nemýlim, takže to bude hodně hustý. No, ale tyhle ty stromy teda ještě teda tady necháme. Necháme je tady teda, protože bohužel teda nemůžeme s nimi teda nic momentálně dělat, je to teda třeba škoda. Možná je budeme sklízet až třeba až příště, bohužel co se dá dělat, přece jenom nemůžu s tím jako nic udělat, nemůžu to, no maximálně, že bych mohl vzít harvester. No, ten harvester, ten fertilizer, ale no já to nechci zase podělat, že jo, bo za chvilku se může stát to, že se na to zase podělá, bude to v hajzlu.
Ale jak mohli bychom to zkusit, no uvidíme. Hele, kolik potřebujeme? 6, 8, viď, že jo, 8, takže nabereme 8 jahod. Vlastně do těch krav jsme vlastně neinvestovali ještě, to mě vůbec jako třeba nenapadlo do nich investovat, ale dobře no, tak bychom teoreticky mohli do toho investovat, aby jsme to teda jako měli nějak jako hotový tady. No a byl by to možná fajn, možná by to takhle mohlo být, ty krása, ok, teď to ještě hoď. Jasný, tohleto a poslední sem. Dobrý, takže jdeme teda zpátky, nakoupíme teda další salátek. Ty kráso, teď budeme mít peněz jak hovado taky. Nebo teď, jako celkově budeme mít jako docela i tak hodně peněz, protože nakoupíme jako tři prdele salátu a stejně budeme mít strašně moc peněz, takže to bude super. No jako zasadil jsem všechen salát, co vám budu lidi povídat, zasadil jsem všechen a stejně mám 539 coinů. To je mega hustý a jak tak koukám, konečně mi vyrostly hrušky a hlavně už tady máme konečně jablíčka, takže jdeme sebrat jablíčka. Ty já vždy si seberu, dobrou den, koukám, normální jablíčka to jsou teda ok, normální červený, ale je třeba škoda, že, no bušky, oh, to vypadá jak spíš jak citron než hruška, ale ok, ne že škoda, ale no, chtěl jsem říct, že prostě nevím, kolik se to dostanu, no uvidíme, jako kolik z toho dostaneme, já teďko na tu hrušku ještě počkám tady na tuhletu, než mi vyroste, já to teda doufám, že mi za chviličku to teda jako vyroste, nějak jako nějaký ty, plodiny, víte co prostě mám na mysli, prosím, šup, změň se, dobrý, už se to změnilo, takže super, máme tady teda konečně hrušky, máme 18 jablek a 18 hrušek, prodáme to, máme 539, takže uvidíme, kolik dostaneme za každou hrušku a za každý jabko, pojď. Za jabko jsme dostali 7 a za hrušku 8, jakoby, není to nějak extra, ale je to fajn. Přijde mi to jako fajn věc, když tady v podstatě máte neustále hozený stromy a nemusíte se o nic starat, tak mi to přijde úplně ideál. To je prostě top. To je prostě super jako. Nemusíte se o nic starat, neustále vám to tam bude růst, nemusíte tam furt něco dávat jinýho, takže je to podle mě ideál. Jsem ještě i zvědavý, jestli třeba náhodou se nám neukážou i banány v té poslední zóně, protože pokud budou banány v poslední zóně, tak to bude super. To si myslím, že by tam mohly být, když tam budou ananasy, kokosy a podobně. Oh, už mám 938, 989, sorry. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět těch musíme koupit, aby jsme to tam zase dodali. Raz, dva, šup, dělej, ber to. Je hrozně pomalý. Dobrý. Tak, no to tam zasadíme, až to teda máme, šup. A rovnou můžeme zase pokračovat dál, ty kráso, i když teda nevím, co teda budu dělat ještě s tím salátem, ten teda si teda taky za chvilku prodáme, až teda bude zase samozřejmě vyrostlej, ale asi tak, no. Ale i tak, chci říct, že to uděláme spíš asi až někdy příště, protože přece jenom dneska jsme udělali celkem dost velký pokrok a musím si taky nechat něco na příště, takže asi tak. Lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like, já si ještě koupil ještě jedny jahoutky. Uvidíme se příště u dalšího dílu. Myslím si, že už to bude ale asi poslední díl z Farmcraftu, protože přece jenom už jsme tady toho udělali tolik, že příště si myslím, že bude asi konec. Maximálně, že bychom si ještě příště teda jako ukázali možná toho Polarbera a takhle. No, uvidíme, jak to dopadne. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím. Čus.